Zdravím všechny diváky a posluchače, dnes na téma... Hell days. Super, vítám tady Martina Židlíka. Ahoj. A Peťu Medříka. Ahoj. Zavoláme Romanovi, jdeš mu volat? Nebo ukážeme jeho fotku, zastaň není totiž, jako vždycky Fláká je někde pracovně, kdo ho najde dřív, jo? Já ho mám tady v oblíbených člověče. Ty brďo. To má manželka Tak ho vytoč. <laughs> jo, mám ho vytočit, dobře, tak já ho vytočím. Musím ho pozdravit, protože za to má daleko a za druhé vždycky, když se točí ten podcast, tak on je prostě zahraničí. Nechce Ale být na komaře, že jo? To tak zjistíme právě. <laughs> Máš je fotku? Ukaž fotku. Mám fotku, mám všechno. <laughs> Ale Nazdar! Do... Nazdár! Čověče, točíme tady zrovna podcast, tak jsme tak trošku chtěli, abys tady pozdravil diváky či posluchače, a něco jim zkázal k je to blbosti lidi, <laughs> To no tam zvládnete. To je, jo. <laughs> tak já aspoň pozdrav, čověče. No. A pozví na Hellblaze. A to už teď, teď jsme vysílání, jo? To, to, už asi tak dvě minuty, <laughs> <le. laughs> no, To je krása. Takže, rokeři. Rokeřiska. Koukejte dorazit, máme tady třetí ročník, který bude opět velikej, Věříme, že konečně nás podrží i počasí a že přijdete v hodnějším počtu. Připravili se pro vás ještě určitý překvapení, který nemůžeme přesně specifikovat, ale jedno je jasné, bude to zase pořádnej mejdan. Těšíme se na vás. No super, tak jo, tak děkujeme, brácho. Díky tak makej, makej a my to tady kdeme člověče nějak tohle zpromovat, jo? Poladit. Dobrý, Dobrý. díky. Hej se, Ahoj to z listu. A on byl připravený, Chvíličku mu no to trvalo, ale si pak si šlo vidět, že převodil jako na stranu na tom líp než my, co se týká přípravy. Hoši, tak ještě jednou, jenom to schrneme. Ne každý vás zná, někdo nás dneska poslouchá, vidí třeba úplně poprvé, říká si Help Days. Co to je, jako to je nějaká kapela, co to je? Tak je to dneska už tradiční. <laughs> uh, hard rockově, rockově, metalový festival, který už má svoje, svoje fandy, hlavně v té, na, té, na, té, metalové scéně. Letos bude opravdu výjimečný třetí ročník. Snažili jsme se to okořenit trošku i českou scénou, takže jsme pozvali některé české kapely a neříkám, že to je experiment, ale uvidíme. Myslím si, že, že to bude hodně zajímavé pro českého posluchače. Termín? 7. a 8. června. Výborně, Pátě takže důdenní festiák. No, popravdě, já jsem se dívala na váš Facebook, trošku jste tam schytali i nějaké hejty, protože jste si dovolili lehce jakoby odbočit od toho směru, který byl první a druhý rok. A jak si říkal ty Martiné, tak teď jste šli spíš do těch českých rokovějších kapel. Já se zeptám logicky proč jste, ne úplně pozměnili koncept, ale proč jste se vydali tady touhletou cestou? No, no. tak je to logické. <laughs> um, úplně nám ty metalové kapely, byť jsme velci fandové, nepřitáhli tu diváckou pozornost. My potřebujeme přitáhnout i další diváky. A tak bohužel tyhle ty, bohudík, <laughs> tyhle ty kapely jsou tahákem. Měli jsme spoustu v těch, těch dotazech a u těch kritiků spoustu toho, že jsme se snažili ušetřit třeba. Nemají představu. <laughs> Takhle to není, no nejde o úsporu, rozhodně ne. To mnozí, kteří se to vyznají, asi vědí. E, jde především o to, aby jsme, aby jsme trošku zabrali, zabrali širší publikum. To širší publikum přinese pro příští ročníky větší pozornost. Lidi se obvykle potom vracejí na festivaly, když už tam jednou jsou, ochutnají atmosféru, tak se potom vrátí. No a my mezi něma samozřejmě máme promíchané i, i perličky a bombonky, zahraniční metalové kapely a podobně, takže takovýmto možná konceptem půjdeme i do budoucna. Zase budeme lovit i neznámější kapely, aby se, aby se ukázali tady v Česku, aby jsme od někud, jak se říká, vyšťárali a ukázali českému posluchači. Na druhou stranu to širší publikum ta zpětná vás byla vždycky výborná. My jsme přivezli kryptos, které de facto nikdo neznal v té době. Dneska, dneska jedou po Evropě turné, jsou, jsou skvělí a všichni se nás kdy se tady vrátí kryptos. Jo? Proto se to nepovedlo, třeba se vrátí příště, ale třeba taky najdeme někoho dalšího, koho, koho vytáhneme. No ale potřebujeme to představit tomu širšímu publiku, takže proto jsou známé kapely, které ti lidi, aha, škvor, aha, ale škvor, už jsem to řekl. <laughs> už to můžeme říkat. Hele, kvíry. Známe, viděli jsme v autu aréně třeba. Takže ti lidi přijdou možná na tyhle, ale zároveň uvidí ty naše metalové perličky. Takže neříkám, že ja, možná experiment, možná experiment. V každém případě chceme přitáhnout širší publikum a chceme ji představit kompletní playlist kapel, které máme nachystané. Jako za mě je to super, mě to určitě taky naláká a jak říkáš, ten festival se prostě dělá pro lidi a líbí se mi, že to tam máte naomixované. Já si myslím, že každý si něco najde a naopak třeba zase objeví něco, na co by normálně nešel a bude Přesně třeba tak. dost překvapený. A já mám třeba ráda ten alkohol. Jaké je tam ještě máte kapely? Já mám jsou třeba ráda alkohol. No to <laughs> dost... Ne, dívej, jako úplně jednoduše. Jak pravý klasik, není kouře bez ohně a není akce bez hejtu Jo, to prostě tomu se nevyhneš. Jo, ten má rád toto, jiný má rád něco jiného. Je nás v republice jenom nějakých skoro 11 milionů obyvatel a prostě netrefíš se každému do všeho. Jo? Já třeba, kdybych to měl skládat čistě podle sebe, tak ten lineup up naskládám zase trošku jinak. Jo? Ale jak mi pravil jeden zkušený český pořadatel, promotér, tímto zdravím, Patrika Kohuta, Uh, Petře, nemůžeš si skládat festival podle toho, co se líbí jenom tobě. A uh, prvně jsem si myslel, že to tak není. Uh, postupem času jako musím uznat, uh, že v mnohem má určitý velký kus pravdy. A uh, my jsme tady přivezli v minulosti, uh, si myslím, uh, poměrně slušné kapely evropského formátu, jo, ať už to byli Grave Digger, nebo Destruction, nebo Holy Moses, prostě kapely, masterplan, kteří hrajou prostě na velkých evropských akcích. No a buďme k sobě upřímní prostě, čekali jsme trošičku větší návštěvu. Ať už to bylo tím počasím, nebo to bylo čímkoliv jiným, jo, tak prostě ta návštěva, pokud není taková, jaká potřebuješ, tak jsou možnosti, že jo, buď to se na to prostě vykašleš na to pořádání, což teda tady díky Martinovi Jsi se, nestalo. Jsi se, se bál, řekneš. <laughs> A nebo trošku upravíš tu dramaturgii. Takže my jsme teď pro ten ročník 24 šli naprosto pragmatickou cestou. No, samozřejmě jsme to od mnoha lidí schytali, že jsme trošičku změnili ten kurz, ale prostě udělali jsme to, takže pozvali jsme Queeny, kapelu, která za dva roky vyprodala tuším pětkrát tu arenu, jako takže co k tomu víc říct, jo? prostě to, to, z logiky věci je prostě kapela, na kterou se chodí, ať už to někdo nazývá revivalem, nebo nenazývá revivalem, je to asi v tuto chvíli úplně jedno. Ona asi nic jiného, než revival dneska moc jako neuslyší, no. No, to, <laughs> se neuslyší. Přesně tak, jo, ale, ale navíc jako z, z pohledu, a to jsme si s klukama řekli, prostě uh, tu tvorbu zná uh, de facto každý, kdo kdy k Big Beatu nějak zleva zprava prostě přičuchnul. Jo. Ale oni jsou skvělí, jako? Je, jsou a skvělí a všichni te jsme te na tom svým parada. způsobem vyrostli, jako, jo, takže si tady k, asi nemusíme hrát na to, že jsme čistě jenom úplně nejkovaní nejpopulárnější metalisti na světě, jo? prostě ten rok k tomu patří, jak mi kdysi říkal někdo chytrý, není syna bez otce a bez toho prostě roku by ten metal stejně nebyl. No a pozvali jsme škvor. Myslím si, že je to jedna z nej českých kapel. Vlastně měsíc a půl před festivalem mají v Ostravě koncert v Tatran aréně. Jo, ten je dva měsíce před koncertem jako beznadějně vyprodaný. Jo? tak prostě co k tomu říct, je to kapela, na kterou se, na kterou se chodí, no. A to jsme doplnili celkem slušným line-upem českých dalších kapel, jo, ať už je to ten zmíjovaný alkohol, nebo prostě Láďa Křížek, jo, do kterého si dneska možná někdo z radostí kopne, ale jak řekněme si prostě, že pro tu českou muziku udělal strašně moc v minulosti, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, jo. Doplnili jsme to relativně tady slušným regionálním zastoupením. Tak zmíní nějaké kapely. O, tak se rád Dobře, 100 na 100. To je jasné. To musím. <laughs> ano, 100 na 100. Domácí hráč, To... Domácí Metal, Metal Factory, prostě, uh, Vašek Moch, kamarád, prostě, který nás uh, hodně podporuje, prostě v různých uh, věcech. Uh, Forest Jam, prostě kapela, která jezdí de facto už tradičně na všechny naše akce. Uh, máme tady ještě v podstatě třeba uh, z Čech uh, Debilheads. Já jsem dobyl hec, do Bilhec do neznal, pak jsem mi viděl na našem, v podstatě asi skoro můžu říct, sesterském rodkartfestu. Festu. A jako strašně mě to bavilo, takže, takže jsem si tou kluku prostě nějakým způsobem vykřičel, že to vezmeme i tady prostě na, na Helpdays do Frítku. Ze Slovenska třeba Lunatic Gods, jo, kapela, kterou možná někdo nezná úplně podle názvu, ale když uslyší, že tam bubnuje Martin Škaroubka z Cradle of Fills a z Titaniku, tak asi to nějakou úroveň prostě mít bude. Z Polska, vzhledem k tomu, že se nám nepovedli Wings of Steel, za kterými jsme sice půl roku domlouvali, ale prostě museli být zůstat o 14 dnů déle v Evropě, což je, což je finančně prostě neřešitelné svým způsobem. Takže přijedou Ironbound, kamarádi z Polska, já nemám rád takové to český Aspen, ale tohle, ale tohle je prostě polský Iron Maiden. A z Francie King Crown, jo, takový klasický, prostě poctivý heavy metal, který si myslím, že každého příznivce té, té klasiky metalové prostě nadchne. No a jak už Martin zmínil, že Kryptos se letos nepovedl, tak už na rok 25 tady máme takovou jakože hodně hodně taky takovou tradiční pecku před tak to jenom tak jako nakousávám dopředu, že to se vám bude líbit. Byť při tomhle s tom slovním spojení vždycky zvýším ostražitost. <laughs> <laughs> Takže asi tak, no. Tak, ale to no. bude jedna stage oproti loňskému roku, ale ta bude. Bude ta jedna stage, bude. promiň. Než říkám, ta teda bude. Ta no jedna bude jako, určitě, ta bude no utilání, ne? Jako, Bude jedna, tu druhou jsme odložili dlužno přiznat, loni to bylo krásné, ale strašně náročné. Právě čekáme na toho diváka, možná ten příští ročník zase bude, budou dvě stage, protože všichni asi pochopili, že to neděláme úplně jako pro peníze, ale pro tu muziku, takže chceme zase tam mít ty lokální kapely, nebo možná vymyslíme společně s fanoušky i nějaké jiné zaměření, ale rozhodně to budou české menší kapely, které si chtějí a potřebují zahrát na, na, na tomhle typu festivalu. Ale zase si všechny kapely můžou říct, že hrajou na Ačkové stage. Že jo? To si řeknu. A aby toho nebylo málo, tak když jsme zmiňovali kviny, tak a Petr říkal, kolikrát vyprodali auto arenu, šestkrát, pětkrát. Prostě kapla, na kterou se chodí, ale my jsme si řekli, že to teda chceme v plné parádě. Takže je to včetně přestavby stage, včetně světel, prostě ten vizuál bude jak v Outu areně, takže jestli někdo nestihl tu arenu, tak jsou kvíny na Help Days 7. a 8. 6. a budou vypadat úplně stejně jako <laughs> v <outu> areně. <laughs> a je to v té Slezan ve frítku místku? Je to na stejném místě, jak to bylo v loni. Super. První ročník byl na Olešné, tam jsme zmokli a klouzali. Ale pak jsme, pak jsme získali prostor, který je pro festival naprosto fantastický. Týden po nás je tam Switzenfest, Fest, což místní z místku a okolí moc dobře znají. Svícenfest má dlouhou tradici, pořádá ho měst, spolu pořádá ho město a, a, je to vlastně takový kulturní festival nejen o kapele, o hudbách, o hudbě a o kapelách, ale i o různých vystoupeních, tancích a podobně. Takže z rozhodně znají, on měl loni tuším návštěvnou nějakých 16 tisíc. průběhů průběhu samozřejmě od čtvrtku do neděle, myslím, že a to místo máme i my. Takže to místo lidi znají, Vědí kudy. <laughs> je skvělé, dobře se tam staví stage. My ty stage vlastně postavíme společně se Svicnem, takže ta stage tam zůstává ta velká. A e, je to rovinka, žádná kluzavka, jak to bylo u toho u u <laughs> Takže tam se nám moc líbí. Určitě tam zůstaneme, dokud nám to pronajímatel a okolnosti dovolí, tak bychom tam chtěli zůstat. Takže je to vlastně u atletického stadionu, to je Slezan. Atletika pod mostem, kousek je McDonald's a Frida. Takže myslím si, že lidi vědí. Jo, je to super místo. Kousíček na vlák, autobusy, dá se tam pěkně parkovat, dostat se. Na vlak je to snad 300 metrů nebo a, 500 jo, metrů. Jo, to je, je kousíček. Navíc mám vždycky domluvené i taxíky, takže u brány stojí taxíky, které odvezou každého za pět minut na Olešnou, tam je kemp. Je možné si v tom kempu samozřejmě už dneska rezervovat kempovací místo. A další kemp je v Bašce vlak jede do Bašky, asi 4 minuty uvádějí České dráhy, takže tomu věříme všichni, <těví> že to je za 4 minuty prostě v Bašce, v kempu, takže dva kempy v okolí, úplně krásné, plus vlakem do Ostravy. Sednu na vlak, jsem za 20 minut v Ostravě, možná 15, musím se podívat do jízdního řádu Českých drah. Takže to je, to je dostupnost vysoká. Navíc přímo pod mostem je asi hromada parkovacích míst. Nějakých 2,5 tisíce metrů čtverečních určitě, když jsem to tak od oka měřil. No. <laughs> <laughs> plus pod mostem, Budeme plus Budeme ti věřit. Plus další <laughs> místa, které tam v okolí parkovací jsou, tam je to prostě, kdokoliv předal autem, tak tam určitě zaparkuje. To není problém. Já Dát. jsem byla na všechny, na všech ročnících Help Days, takže já jakoby mám představu. A vím, že to je benefiční festival a hlavně, uh, vy tam vlastně dražíte strašně fajn věcičky. A všechen ten výdělek vlastně předáváte, nebo ten výtěžek z těch dražeb jde Českému Červenému kříži ve Frýtku Místku. A já musím říct, že se těším, co bude letos. Vy už vymýšlíte, připravujete, a vždycky, vždycky to bude něco jiného, nového. Nevymyšlíme to my, vymyšlí to naši kamarádi, tyhle ty věci. Třeba právě už jsme minule zmínili Honzu Vondráka, který je na to takový, jakože docela, docela kreativní. Minule jsme říkali, tak jak on mi to potom vrátil jako z císařova pekaře, my mu nerozumíme, ale my mu věříme. A tak my mu věříme dál a už jsme dokonce viděli nějaké, nějaké první modely, jo? nebo jak to říct, nějaké prostě první návrhy. A vždycky to bylo docela zajímavé, ten co jsme měli, první ročník jsme měli vlastně hodiny, že jo. O, tak druhý ročník jsme měli, o, vlastně ty pracky, tu jsem tady chtěl zjít, ale nechal, nechal jsem zrovna lojinu, co jsem si vydražil od 100 na 100, tak jsem mi nechal doma v obyváku, nechci si ji rozbít. A Martin už by mi možná třeba druhou nepodepsal, nebo už by to bylo třeba drahší, jako jo, ten podpis, takže. Každým rokem, kamaráde. Že to, takže to nebudu riskovat, ale to ty to máš vlastně někde tady nějaký obrázek? Mm. Já to ukážu tak malé, že to je jenom lákadlo. A je to jenom vzorek, který teda možná bude, možná bude, možná nebude, to se ještě uvidí. No, oni ty artefakty mají svoji určitou, určitou hodnotu, protože je děláme jenom pro tu akci, nikdy je neopakujeme a, a vždycky na té akci nám ty kapely podepíšou. Je to originál, není to žádný nějaký fake, skutečně je to jde každému tomu uh, muzikantovi z ruky do ruky takže v podstatě ten, kdo si u nás tuhle záležitost vydraží, tak má fakt jako jediný, jo, tenhle ten uh, produkt na světě, jo, to je něco jako Faberžeho vejce, jo, jako. Takže to stoupá na hodnotě samozřejmě. Krát, to většinou Faberžeho lepka nebo něco takového. A co autogramiády? Vy je vždycky plánujete, že jo? Tak když si je zorganizuješ, tak budou, no. Díky za důvěru, ale vždycky jste tam měli vždycky. Tak budou, někdy budou. je to samozřejmě komplikované, už když jsou ty večerní akce, ale to mi přijde jako by fajn, že se tam ti lidé můžou potkat s těmi kapelami, pokud je samozřejmě prostor, že někdy ty kapely jako třeba spěchají, přijíždějí. Máte to teda v plánu, nebo fakt tam si mám postavit nějaký stáneček? <laughs> ne, plány máme velké samozřejmě. Jako. <laughs> ne, ty autogramiády budou, to se plánuje až, až úplně vlastně těsně před tím festivalem. E, ale samozřejmě záleží na tom, jestli konkrétní kapela e, do toho půjde, jo, jestli, jestli bude mít čas, jestli třeba nemá nějaký dvoják, jestli neodjíždí, nebo, nebo, třeba jedou na otočku. Záleží to na nich, takže my všem nabídneme možnost té autogramiády. Ti, kteří potvrdí, tak vlastně naplánujeme časy, nebo navrhneme časy. A jako loni, prostě v určitý čas vyvěsíme, vyvěsíme ten harmonogram těch autogramiád, takže lidi uvidí, v kolik si můžou na kterou svoji kapelu zajít. Tak ono asi nejlepší sledovat. Instagram, Facebook, je to, v Je to tak. podcasty. Přesně, oh. přesně. Podcasty poslouchejte, dejte nám like, odběr, zvoneček, prostě ať jsme slavní, že jo? Ono ty... Ještě k těm, k těm dražbám bych chtěl říct a chtěl bych ještě vyzdvihnout ten Český Červený kříž, protože to nejenom, že jde pro, pro Český Červený kříž, ten výtěžek, my chceme z toho vždycky udělat výtěžek a protože jako úplně, nejsme v chartě zběhlí, tak ten výtěžek prostřednictvím Českého červeného kříže odezdáváme. Ještě o tom vytěžku bych chtěl říct, že i některé kapely přispějí, nebo mají zájem třeba přispět do toho daru. A Český Červený kříž není jenom příjemce, ale zároveň nám s tím pomáhá. Pomáhají nám tím, že tam jsou přítomni, zajišťují nám zdravotní službu a pomáhají nám s areálem a podobně. Takže Český Červený kříž toho dělá hodně a my se snažíme udělat pro ten Červený kříž taky hodně. Nejvíc to udělají samozřejmě ti, kteří vydraží ty předměty, protože zase budou, budou pravděpodobně dva ty nejcennější, které se dělají speciálně, v tuhle chvíli se tvoří. Loni ty částky dosáhly poměrně, byly to vysoké částky. Někteří už ušetří. Vím, že se nám tam o ten, o ten hlavní Hlavní cenu, se nám tam přetahovalo několik lidí, kteří měli skutečně v kapse hotovost <laughs> připravenou a byli připraveni. Takže vlastně do jenom toho hotovost, jít. vy karty ještě neberete, že jo? Cože? Jenom hotovost, karty zatím neberete. Eh, ve chvíli je bankomat. Posíláme <laughs> do bankomatu <laughs> a běží <bědě> luta. <laughs> Takže jo, jo, samozřejmě hotovost, kartu nemůžeme vzít. V tuto chvíli to ne. Ale zase na druhou stranu všechno, co se vytěží, co třeba věnují i kapely nebo další tak všechno se právě odezdává tomu červenému kříži na účely, které červený kříž vyhodnotí jako v tuhle chvíli nejvhodnější pro ten dar. Takže, takže my se na tu dražbu ohromně těšíme a víme, že i spousta fandů se na tu dražbu ohromně těší. Je to takový celkem unikát asi na našem festivalu. Mě třeba zajímá i trošičku to za zákulisí. je třeba někdo, něco, nebo klidně, můžete zmínit, nějaká kapela, kdo vás třeba fakt jako vypekla, s kterými abyste nechtěli spolupracovat, nebo... Já to jsem je takové... ale otázka. <laughs> tak není všechno jenom s sluncem, že jo? Jako kapely jsou, ty, které jsme pozvali, jsou velmi profesionální. Um, tam asi na Herbisu se nám nestalo, že by z že by nich. Třeba někdo byl... nepřijel? Ne, ne, ne. ne. Přijel všichni zaště. Nevypekl nikdo, ale můžu zmínit dvě takové uh, krizovky z loňského roku, které se krizovky nastaly. <laughs> krizovky byly. Jedna z nich byla, když se uh, Martinovi z Destruction někde zatoulali kytary. Aha. No nevadí. A nevadí. Psal mi, psalmy, mi psalmy WhatsAppem, někdy kolem poledne, že to vypadá tak, že kytary nebudou, takže samozřejmě jsem si myslel, že znám milion kytaristů, že to nebude žádný problém ty kytary sehnat. A nakonec se ukázalo, když jsme si to vyspecifikovali, že a, to je celkem úzkoprofilové zboží. A nabralo to takový, jakože dramaticko-komický konec, kdy vlastně jsme právě dneska už zmíněného Vaška Mocha vytáhli ze svatby. Slíbil se mu, že bude můj nový nejlepší kamarád, když, když nám půjčí jednu, jednu ze svých kytar a vašeho pravdu, a to musíme ocenit, byl jako takový kanon, že prostě odjel z nějaké svatby. Nebyla to jeho svatba. Nebyla vlastně. to jeho svatba, ne? Ne, ne, on, už, on už měl chvilku předtím, ale ale opravdu jel domů, tu kytaru prostě sebral a přijel až k nám v podstatě na festival nám to dovést a ubrány si asi o dvě minuty minul s dodávkou z letiště, která dovezla Martinovi kytary. Tak. Takže takže, ale za to ještě jako fakt musím ještě jednou poděkovat, protože to bylo jakože hodně frajerské nasazení. No a druhá taková krizovka se nám stala, když se nám tam trošku zranil bubeník z Masterplan, Kevin. A tady zase musíme jakože ocenit kolegy z Červeného kříže, protože to bylo asi 10 minut před koncertem a vypadalo to tak jak a skutečně nám tam jako kamarádi hodně pomohli Kevina nějakým způsobem Uh, dostali do stavu, kdy byl to schopný prostě odehrát. Potom ještě po koncertu uh, mu tam nějakým způsobem dělali nějaký zdravotní support, ale uh, koncert se odehrál. Uh, myslím si, že se odehrál na hodně vysoké úrovni a že v podstatě ani spousta lidí. A v tu chvíli netušilo, v jakých, v jakých, bolestech to tam ten borec celé odbubnoval, jako, tak to je taky prostě obrovský, obrovský respekt jako, tady ke všem, jako, a i ke, ať už ke Kevinovi, tak ať už prostě ke kolegům z Červeného kříže, jako kteří tam udělali profi práci. Všichni se opravdu chovali profesionálně, on by to asi ani neodehrál, kdyby tam kluci z Červeného kříže Lumír s perfektní angličtinou se s ním vlastně nedomluvil, co a jak, kdyby ho Neopíchali, co si divně, divně. <laughs> neměli u sebe injekce, takže díky těm injekcím vlastně to, to vydržel, tu bolest z toho naražení asi. A po vystoupení se mu, se mu věnovali s tím, že ho vlastně sledovali nějakou dobu, jestli je v pořádku, jinak samozřejmě měl vždycky dispozici odvoz do nemocnice, což on jako nechtěl. Ehm, nicméně, než ho pustili, tak, tak se ujistili, že je, teda, že je teda v pořádku, takže Červený kříž Odvedl skvělou práci za nás. Jako My bychom neudělali nic, samozřejmě oni, oni to všechno zvládli. Takže znovu jim děkujeme a říkám, jsou, jsou to zaslouženě a zaslouží si všechno, co ten festival vynese. No, jak nevypadlo nás asi fakt jako nikdo, jako myslím si, že docela jako s těma interpretama vycházíme tak jako v pohodovém a mnohdy hodně kamarádském nastavení a. Jako samozřejmě může se stát, jo, může se stát všechno, může se stát to, že prostě ti pojede kapela někde z letiště a dostane se někde na dálnici do nějaké kolony a prostě nenaděláš nic, jo, vrtulníky zatím nemáme jako k dispozici, takže prostě může se stát cokoliv, ale pokud byly nějaké prostě časově nějaké diference a toto, tak to, tak to nebylo nikdy jako ze strany těch kapel, jo? prostě ono, hold do toho může promluvit jakákoliv vyšší moc. No. Ale snažíme se, aby to tak nebylo. Já jsem si všimla, že vy na vašem Facebooku jste si dali takovou anketku, že se vás můžou lidé ptát na to, co je prostě zajímá. A já bych teda vyzvihla ten dotaz, jak je to s tím pivem. Tak co, bude dvanáctka nebo... Bude no to pivo se samozřejmě ptalo nejvíc lidí, že, pochopitelně. Co, co <laughs> to zmínila můžu... teda, jako. No, to to jako festival je kapely samozřejmě, pivo a jídlo. No jasně. Je to 12, No tak, dej mi tomu alkohol. <laughs> to dvanáctkou jsme chtěli, jako, aby jsme neurazil někoho desítkou, že? Já jsem sice taky pil na tom prvním ročníku, hlavně desítku, protože to je určitě... No ale s Jackem, jako to je potřeba říct, jako. <laughs> to ani jedno jsem neměl. <laughs> no, byla jenom 12, to je pravda. Tak jsme si to zkusili, no, opět to nevyšlo. <laughs> Vidím, že všichni práhnou po desítce. Takže, takže bude desítka, bude dvanáctka, tak určitě. A bude skvělé jídlo, zase jsme si najali ty největší profesionály asi v regionu, kteří pivo a jídlo dělají, takže doufejme, že za ně, když tady promluvím, tak, tak bude všechno stoprocentní, takže se můžou všichni těšit na pivo, jídlo, areál, zábavu. Máme tam nějaký, nějaký vstup dokonce, zábavný, budeme tam chvilku přestavovat tu stage, takže aby se všichni nenudili, tak samozřejmě v té době proběhnou ty dražby. A zároveň... Nachystejte si peníze. Nachystejte si peníze na ty dražby. A zároveň teda tam bude vystoupení středověkých šermířů, doufám, že to všechno klapne, z ohni, doufám, že to klapne. <laughs> ohně, doufám, že to úplně ohně můžou hořet, Nesmí pršen, když neprší. Jo, to nezhaslo. A taky doufíme, že všechno nechytne. Takže nějaké ohně, nějaké, nějaké nějaké dražby samozřejmě v tom, v tom, v tom čase, kdy budou přestovat stage, budou. Bude to troška prostoru pro to, aby se lidi najedli, napili. Takže, do, takže chceme tam udělat tu atmosféru, jaká, jaká, byla v minulosti. Máme ty ohlasy dobré. Pokud by byl nějaký návrh, tak ho sledujeme. Já nevím, jestli tam ještě nějaký dotaz je k tomu, co tam ještě bylo. Druhá stage, pivo. Druhá, druhá stage, to jsme řekli. Jo, to jsme co řekli. To jsme řekli pivo, autogramiády. No a Vondrák, ne? No. <laughs> to už taky zmínil. To už se taky zmínil. Tak one, ty dotazy se budou množit, no, tak já opět zase zkusím nalákat lidi. Sledujte prostě Facebook, Instagram sítě, protože tam ty info budete přidávat, budete asi i dávat fotky třeba těch věcí, co se budou dražit, takže se můžete podívat i dopředu a hlavně ono je vždycky dobré, mít pak nějaké info, protože cokoliv se může stát nebo změnit, takže je dobré prostě, aby to člověku, aby to si to prostě hned našel, no, aby mu to cíklo v tom mobilu. My chystáme teď teprve trošku, trošku větší kampaň, samozřejmě na tom festivalu se pracuje celý rok, respektive Petr poptava, kapely už na 26. -ku. 26, jo. 25, 26, 25, možná už máme line-up. 25, jo, jako pokud všechno nějak tak jako klapne, to, co bychom chtěli, protože samozřejmě ono, ono, to není úplně tak tak jednoduché i v konkurenci těch velkých festivalů, které tady v Česku máme, jo. V, tady opravdu ty velké interprety dostat, jo. Buďme k sobě upřímní prostě pro koncert tady dělá velké zavedené dlouholeté festivaly, tak pochopitelně prostě má, jak se říká, nějakou tu právo první volby asi, jo, a dává to i úplně jasnou logiku, jo, máme tady k Obscure v rámci toho tvrdšího metalu, jo, máme tady další prostě festivaly, které prostě tady jsou už nějakou delší dobu, jo, my jsme tady prostě třetí rok, neumíme čarovat, přesto si myslíme, že vždycky, vždycky něco prostě jsme schopni vykoumat, takže i pro ten ročník 25 už máme předdomluvené nějaké docela zajímavé jména, některé už máme i domluvené a jestli tam někdo prostě přijde s návrhama typu Halloween a podobně, tak jako, jako sorry, ale tady asi úplně neví, o čem mluví, jako jo, to musí dávat i nějakou, i nějakou ekonomickou logiku, jo. Ne každá kapela prostě přijede na každý festival, to si prostě řekněme na rovinu, jo. Do některé té úrovně je potřeba prostě časem, časem dorůst, jo. Takže, takže and Roses prostě opravdu ještě teď do Frýtku místku asi nepřivezem, jo. Byť bychom asi všichni rádi. Jo. Museli bychom i, i, to i ten prostor pro ty diváky nějak nafouknout nebo, nebo je postavit na patro, protože Tyhle kapely nehrajou pro pár tisíc lidí. Musím říct upřímně, že pokud tam nebude 20, 30, 50, tak taková kapela nepřijede. Že? Takže to snažíme... přijede za takový, ranec, prostě, že za to takový z těch, ranec, že to z těch prostě jako lidí nejde zaplatit. A jestli mm -hmm. někdo tady mluví někde na internetu o nějakých sponzorech a podobně, tak jako OK, doveďte. Prostě, jo? A jako rad máme dost, teda, to zase musím říct, že nám jako lidi hodně radí, co máme přivést. Mm -hmm co děláme blbě, tak to zase se jako hodně poučíme z Facebooku a z internetu, tam, tam je všechno. Ale vy budete určitě hledat nějaké dobrovolníky, takže možná teď je dobrá příležitost pro všechny ty, jo, jo. co by věděli, jak by to na udělat. Na to nějaké dobrovolníky a taky, kdyby někdo by třeba měl třeba zájem, tak taky někdo, by ten Halloween zaplatil, tak, jako, tak bychom to brali. To jo, ten do toho, hej, hned. Jestli někdo je, kdo zaplatí Helovin? někdo z kritiku, tak, ho, tak ho fakt jako berem. <laughs> Ale co se týká těch, těch, kamarádů a dobrovolníků, tak musíme říct, že jako Help Days, podobně jako druhý festival, který děláme, je hodně postavený fakt jako na těch kamarádech, takže co se týká lidí, kteří pomáhají v rámci stage, prostě bedňáci a podobně, tak nejenom, že to jsou lidi, kteří už jako mají něco uvozovkách odnošeno, jo, protože to taky není jenom o tom, že prostě vezmeš krabicu, přeneseš krabicu, musíš trošku vědět, kde sní, jak sní. A to jsou fakt jako kamarádi, kteří nám s tím pomáhají vyloženě jako ultra dobrovolníci. Za to obrovské díky jako všem, jo, kteří, kteří do toho jdou a berou si na to prostě dovolené a podobně. A, a jdou tam prostě dva, tři dny makat, jak vzteklí. A potom k tomu zajištění toho areálu. Taky v podstatě máme některé dobrovolníky, dokonce je fajn, že se nám ti lidi vracejí a třeba potom roce se nám sami ozývají dopředu, jako že, by, že by prostě došli pomoct, jako takže, takže taky velký dík. Máme do toho zapojené vlastně svoje rodiny, že jo, do nemalé míry. No, samozřejmě ono, a to se asi shodem všichni, jako ono by šlo si na to najmout agenturu, jako stálo by to asi nějaký randál peněz a všecko, jako realizovatelné by to bylo. A myslím si, že by to nebyla taková sranda. Tak a já se zeptám ještě, co vaše manželky, vy jste zmínili ty rodiny, a já vím, že oni vlastně i manželky měli takové menší poděkování přímo na té stage, kdy dostali od dva kytičky, kiti, protože jako v ten den, to je prostě ten den D. De. Ale to, že to rok, neli více, plánujete, to už prostě nikdo moc nevidí a to je ta realita, že vy prostě teď přijedete domů, máte plnou hlavu práce, plnou hlavu festiáků, teď samozřejmě nějaké plánování, nějaké věci. Jestli by třeba ty vaše manželky nebyly rádi, že by měli třeba víc klidu, že byste si zajeli někam na dovču nebo k vodě? No, co? <laughs> Dobrá otázka. Dobře. Klasi tak, tako... by byly rádi, kdyby si někam proměnili. Furt jsme spolu, no. <laughs> ne, a tě, Proto to poděkování bylo, protože je to spousta dlouhých dnů a večerů před tím, průběhu toho plánování. Je to spousta telefonátů po večerech, kdy člověk nemá práci, není v práci aktuálně. Prostě řeší ten festival, tisíce telefonátů to jsou. Takže to s náma jako vydržet je těžké. A proto jsme jim poděkovali, ale oni s náma jdou i na ten festival. Samozřejmě to třeba úplně, jako, jak říkáš, možná by byli radši někde na moři nebo u moře. Ale dost má ten festival a samozřejmě tak je to asi baví, nemůžu mluvit za ně. No tak jako moře nebo Freedek jako to vyjde, tak plus minus na stejno, jako ano. To mi říkáme my, no. <laughs> Takže jo, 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 pomáhají, mají to s náma těžké, my jsme navíc teďka přibrali ještě i jiné aktivity a jiné akce, ještě mimo Help Days, když už teda v podstatě jsme u těch kapel, tak, tak jak to tak bývá, tak, tak nás jako napadají různé věci, že uděláme koncert tamhle, teď jsme dělali stéza v baráku s Olnevrem se, se, ze 100 na 100 a stéza jsme udělali teďka za pár dnů, budeme dělat turbo ve velmi známých prostorech Bartovického sálu, kam rokeři chodí, takže to nás prostě lakalo, tak jsme pozvali Turbo, budeme tam pravděpodobně zvat v příštích letech zase v, nějak v tom podobném termínu další kapely. Takže ono to vlastně jakoby přibylo té práce kolem to festivalu. Jasně. Takže díky našim manželkám, máš pravdu. <laughs> A ono je vlastně i těžké, protože vy jste teď třetí ročník takže v podstatě před třemi roky nikdo vás moc nevěděl. Jak třeba řešíte tu propagaci? Protože jsou tady festiáky, které mají, které mají dlouholetou tradici, lidé o nich ví, prostě uh, ka vždycky někdo ví, že v létě třeba ten svícen Fest, vy jste teď takový nový, ještě jste změnili to místo, jste olešné. A uh, jak třeba řešíte vy tu propagaci? No, uh, to se takoby učíme, samozřejmě, když nějaké zkušenosti máme i ze svých firm. Nicméně ono je to trošku jiný, jiný segment a e, představa, že budeme propagovat jako, jak změnit třeba Prago koncert, který se chystá pro dát 20 tisíc lístků, tak to úplně jako nemůžeme, že musíme v rámci toho rozpočtu e, propagovat takovým způsobem, abychom tu, tu, svoji cílovou skupinu oslovili, aby o tom věděli, ale zároveň, aby jsme do toho nevrazili milion nebo pět, že to jako že by bylo 5 milionů, tak to zpropaguje, že to bude vědět úplně každý. <laughs> Propagace rovná se peníze. Takže teďka v Dubnu a v Květnu si myslím, že už o nás ti, které to zajímá, budou vědět, budou, odozví se o nás rádí, s rádí, několika rádí samozřejmě, snažíme se zacelit na ty rádia, které zase, <laughs> kde se nachází to naše, Cílovka. Cílovka, cílovka. takže, takže asi nebudeme třeba na, na kysu, asi nebudeme, že budeme, budeme, v čas roku a, a v dalších rádiích, které teda... E, já nevím, jestli můžu všechny rádi vůbec zmínit, <laughs> kam to všude půjde, ale... Yes. E, dále chceme dát zase nějaké, nějaké, billboardy, lidi přece jenom někteří budou třeba poslouchat jiné rádio, tak ať to mají, mají billboard. Budeme dávat nějaké tištěné nějaké média, takže dokonce i si nás někde vytáhnout ze schránky, přečtou. Takže teďka na ty poslední dva měsíce chystáme větší propagaci, asi si nás mnozí všimnou. Samozřejmě ti, kteří nás znají z minula, tak nás budou sledovat hlavně na našich e, sociálních sítích. Tam budou informace pořád dostupné, pořád budou aktua aktualizované. Když se budou dělat na podcasty, tak nás uvidí, uslyší. Tak nás ji uvidí, někteří. No. <laughs> Už vás lidi poznají potom. No dej. Bezpečně. Úplně celebrity člověče. Jo, jako řemen. A zkuste si udělat ještě reklamu, protože já jsem tam byla, mě se ten festiák líbí, mně to přijde fajn. Já si myslím, že jakoby, a to není takové kliše, že z toho jde jako cítit ta že to je prostě takové fakt jako na pohodku, Prostě mně to přijde takové fajn, sednu si, dám si něco dobrého, dám si třeba i to pivko, poslechnu si kapely. Já jsem třeba vždycky i ráda, že tam jsou nějaké kapely, které neznám, protože takhle se mi tvoří nějaké nové moje oblíbené uh, kapely a nové playlisty. Uh, ale zkuste se trošku prodat. Trošku Proč bych prodat? měla jít zrovna na Help Days? Protože to u nás prostě super. A myslím si, že jsme jakože hodně přátelští v tom, že uh, nešacujeme lidi u vchodu, Zatím. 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 zatím je nešacujeme. jo. Ne, dívejte o tom, prostě jdeme se, jdeme se bavit a jdeme něčemu pomoct, jo. My ten festival opravdu neděláme, řekněme, komerčním způsobem, jo, děláme to jako naší volnočasovou aktivitu, jo. Děláme to prostě proto, že si říkáme, že prostě jednou třeba tu pomoc potřebuje každý z nás, jo. Nebo může potřebovat, nemusí, ale může tak když prostě proto můžeme něco udělat, tak proto něco uděláme, spojíme to s tím, že se tam jdeme pobavit a musím fakt ocenit, že za náma jezdí spousta našich kamarádů z celé republiky, takže to potom taky do jisté míry tvoří takovou tu super atmosféru a třeba i pro nás jako pro organizátory je to fakt jako takový dobrý pocit, když jakože vylezeme z té backstage a ne, že bychom tam chtěli být zalezlí, my tam většinou spíše musíme být zalezlí, a vyjdeme ven a potkám tam prostě tady kluky z Těšína, z Třince, potkám tam prostě kamarády z Čech, za kterými se třeba vidím jenom, já nevím, dvakrát, dvakrát do roka, jo. A i pro mě je to takový jakože super pocit a fakt si já ji docela vážím toho, že třeba teď přijel na TSA do baráku na tu naši, na tu naši akci, kamarád jakože z Plzně, jo? přijelo tam pár lidí prostě z Plzně, kteří se táhli na to, aby tam trávili prostě jeden večer v Ostravě prostě přes, přes, celou republiku, jo. Což zase pro nás je jako strašně fajn, taková ta pocitovka, když si říkáš jako, že jakože aha, asi jako fakt ti prostě jsou ochotní ještě dneska za náma přijet takovou dálku, jo? protože v době, kdy de facto nic, nic nemusíš dělat proto, to, abys byla ten fuvozovka hmetarista, jo, na tři kliky si objednáš tričko, muziku si stáhneš ze Spotify a hotovo, jo? ale, ale nemáš k tomu ten příběh, který třeba já jako staromilec vnímám, a tohle to jsou zase pro mě takové ty super příběhy, že prostě ti kamarádi fakt neváhají prostě za náma dojet lecky přes celou republiku. Ty si to vlastně vystěla moc dobře, Jo, je to takový i náš i záměr, že samozřejmě bude tam nějaký headliner, který, který přitáhne lidi, protože ho znají třeba, bude to, teď to máme ten škvor, Queeny, ale zároveň uvidí ty, ty kapely, které jim chceme ukázat třeba. Jo, tyhle ty méně známé kapely, to je ten záměr právě, že potřebujeme, aby tam bylo hodně lidí a zároveň chceme lidem obecně jako představovat nějaké zajímavé projekty ze světa, ze zahraničí, nebo i od nás, jako pokud tady takové jsou a jsou, je jich tady hodně. Takže to vlastně jsme už udělali loni, kdy jsme měli tu, tu, stage těch lokálních kapel. Letos je to trošičku jinak, ale uvidíme, kam se tyhle ty dva ročníky, když se protneme, tak co z toho vyplyne do budoucna. My to sami chceme vědět, vědět, jo? ale ten cíl je přesně takový, jaký jsi říkala. Přijde na škvory a koukáš najednou tam hraje Iron Ball, nebo nebo Vingostyle, of, Wings of třeba budou příští rok možná, teda jestli se to. Ale nemůžeme. I, slibovat. I na tu 25, když jsi nakousl, tak jako opravdu zase. Jo, v prvním ročníku jsme třeba přivezli Kryptos, který tady skoro nikdo neznal. Přivezli jsme Assassin, který znalo spousta milovníků metalu, ale z 90. nebo možná z konce 80. spíše. A nikdy v Moravskoslovském kraji nebyli. Ale oni se nám zase povedlo prostě přivést. Některé interprety, kteří tady nebyli, anebo naopak třeba Holy Moses, kteří tady jako končili svoji kariéru minimálně na Moravě. Letos právě už zmiňovaní Ironbound, kteří už tady sice byli, ale snad, snad jednou si myslím, že z toho by byli. Jo. Wings of Steel bohužel prostě neklaplí, budeme na tom pracovat dál. Poprvé z toho zahraničí dovezeme tady King Crown, jo, což už jsme taky zmiňovali na začátku. No a na 25 uh, taky máme už něco, co tady ještě nebylo v plánu. Takže vždycky se snažíme tohle z toho. tady přivést něco, co tu nebylo nebo nebylo tu dlouho. Do toho dáme mix nějakých prostě českých kapel, které uh, třeba by si to i tou svojí muzikou zasloužili, ale prostě nevím, nejsou asi tak komerčně zajímavý, jo, pro některé pořadatele, tak, takže prostě se neobjevují. No a do toho se snažíme prostě přitáhnout nějakou, nějaké ty interprety pro, tu, pro, to široké, pro, to široké, spektrum. A vy teď máte vlastně čtvrtou vlnu lístku, že jo? Jakoby se nějakou zvýhodněnou cenou, nebo už jste teď vyčerpali ty kapacity? Protože vím, že někdy Já, ty já si myslím, pesťáky... že pátou už dokonce. Už dokonce pátou. <laughs> ne, Takže nečekejte vzat... moc dlouho na nějaké soutěže, kdyby to náhodou nevyšlo. <coughs> jako je třeba si říct, že ty první vlny byly opravdu za dobré peníze. Ale zase ještě lidi nevěděli, co tam všechno bude. To je pravda. A my jsme to nemohli říct. To zase, ne, že bychom to nějak tajili ale nešlo to. A teď už jsou teda všechny kapely a pořád je dobrá cena, takže nezbývá než všechny jako pozvat na ten nákup. Buď to z našich stránek helpdays.cz nebo na Ticket Life. se prodávají lístky. Takže podívat se, rychle si je koupit, protože přijde další vlna, ta už bude dražší, pak potom na místě, tam to bude samozřejmě nejdražší. Tam to bude nejdražší, ale že teď je možná v řádu několik sto korun rozhodně ušetřit, jo, pokud přijde celá rodina, třeba tačka, mamka, děti, babička, děda, pokud teda už tačka, mamka nejsou děda, děti nejsou, nemají 30, jako třeba moje, tak je všechny. jako, jako prostě do dojdete, všichni, no. K rodině vstupné, že jo, se vyplatí. No, rodině, rodině vstupné ještě nemáme, no, to je pravda. No, ale máme dobrou cenu, takže teď ještě se to vyplatí. Na místě rodinné stupně bude něco dražší. Pár piv to udělá, rozhodně. Super, tak jo, tak já vám se že jste přišli a budu se těšit zase, možná se domluvíme na nějaké povídání a možná donesete ty děkujeme, věci, že co se budou dražit drželo. a takové. Tak jo, ať se dáří a my díky se moc. určitě uvidíme. Díky Dále, pokud nás posluchači potom nevypískají, tak se ještě určitě uvidíme. Dálejte <laughs> lajky, odběry, zvonečky, jednou budem slavní, a třeba až budu hodně slavný, tak pak budu místo místo toho američana boxovat s Tysonem a to teprve něco uvidíte. <laughs> a to bude na příštím Hellblaze. <laughs> Děkuji moc. Díky. Mějte se. Ahoj.